Pěkný den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího fotografického zadání na týden, který začíná, myslím, že 14. přesně tak, v pondělí 14. a končí v neděli 20. takže v tomto rozmezí můžete nahrávat fotografie. Fotografické téma, já jsem dlouho přemýšlel, jak se k němu postavit. Nakonec hlavně i proto, že v těch následujících týdnech, v podstatě až do konce roku, budeme mít obtížnější fotografická témata, budeme porušovat taková ta fotografická v uvozovkách pravidla, takže tam nás čekají zapeklité úkoly. Takže teďka jsem se rozhodl to nedělat tak, jak jsem původně chtěl, že to bude o perspektivě a nějakém pohledu vzhůru, anebo nakonec to udělám velice jednoduše, bude to takové téma na odreagování spíš a bude znít prostě střechy. Je v tom zakomponováno trochu i to, že máte se soustředit na něco, co není úplně standardní, na to se lidé většinou nesoustředí, když se jdou podívat do města nebo jdou na výlet někam, tak ty střechy, pokud tam vyloženě není nějaký výhled na staré město prostě, které má jako ty malebné střížky, nebo v Krumlově prostě na tu celou chráněnou oblast toho centra, kde ty střížky jsou taky prostě hezké, tak většinou se na ně nesoustředíme. Takže teďka to bude o takovém hledání něčeho, co většinou člověk nefotografuje. Takže aspoň z tohohle hlediska to bude trošku výzva, ale jinak je to opravdu odreagovávací téma, které nás připraví trošku na to, co bude následovat v těch dalších týdnech. Takže já se budu těšit na vaše fotografie, téma střechy. Co daří?